Železo s vámi lidi, já jsem Smrtonoš, vítejte u dalšího videa. Tentokrát z Prison Architect a už jsme u 7. dílu. Tak, co tu máme? Trošku se nám tady bouřili, ale já jsem to relativně urovnal. Máme 227 lidí ve vězení, což už jakože dost. Máme tu neskutečný bordel, takže dneska se bude stavit prádelna. No, a ještě uvidíme, co bude potřeba. Upravil jsem jim vzorch tak, aby se mezi sebou co nejméně mlátili. I tak to není ideální. Nějak furt se mi chce kašlet, nevím proč. No. Zase plný samotky. Říkám, že jsem to vyřešil. To, že jsem to vyřešil po dobru jsem neřekl. No. A vy nedáte pokoj a nedáte pokoj, co? Takže v minulém díle jsme se otevřeli stráže, aby mohli hlídkovat na určitých místech, co už mám. Tady by ještě mohl jeden hlídkovat, tak. No ale jak velkou uděláme prádelnu? Nevím, jak velký vězení budu mít. Tohle bude dostatečně velká prádelna. Dáme tam takovýhle dveře. Jo. Máme 31 tisíc, což je fakt hodně. Šetřil jsem dost, až ty jsem si zavolal hodně vězňů. Což mi připomíná, já budu muset zvětšit jídelnu. A docela dost. Nejlíp takhle by to bylo. Protože jinak se mezi sebou pomlátí, což určitě nechci. No, tak to bychom měli. Teďka si tady udělám prádelnu. Tady si prodloužím jídelnu. A ještě máme dost prachu na... Že bychom udělali další blok pro vězně. Mohli bychom. Takže já tady udělám... 12, tak. A tady bude další blok pro vězně, takže to bude super. Tady musíme udělat plot. Tak. No, a tady uděláme co? Tady dáme pračky, když sem dám. Kde to mám? Já jsem určitě slepý. Kde to je? Teď všichni za monitorem určitě řou. Tamhle to je, jsi úplně tady, je to. Jsi úplně slepý, no možná jo. Pravidla věznice bych si mohl vyzkoumat. Jo, to bych mohl. A pak právní služby, vzdělání. Já nevím, plánování, daňová úleva, úvěr. Zatím nic moc nepotřebujeme. No, tohle si vezmeme. A tohle. To nám ty prachy trošku prořídly, ale to nevadí. Tak rozjedem to. Tady doděláme stěny. A doděláme i tohle, takže tady bude lavice, stůl. Tak. A teď by se měli o něco méně zabíjet, protože nebudou všichni u sebe.
Ještě bych to mohl označit jako jídelnu, to by nebylo od věci. Tak. Tak dělejte. Co se děje? Kde se kde mátí? Generátor už to nestíhá. No. Mohl bych to tady prodloužit a mít větší buchy. To bych definitivně mohl. Taky bych mohl někam dát jinam energii. Někam, kde to nebude překážet. No, tak teďka bude chvíle tmy. Budu to muset vydržet. Tady to propojím. Tady si udělám kuchyň někde, tady kuchyň. Sporák sem, sporák sem. Sem. A ledničku. Tak. Osm kuchařů. 10 kuchařů už bude stačit. Ježíš, vy zase... Vy jste zase všichni šílený, no tak. Proč? Teď už to jelo tak krásně. Co ten plot? Je ve výstavbě? Je? Dobře, dobře. Já si počkám. Tady bych mohl udělat vstupní dveře. Tady je to zase plný, protože jasně, vy nemůžete dát do společný celé, že jo? To by bylo moc jednoduchý. A je tma. Takže, jak to uděláme? Jak to uděláme? Mohl bych to dát někam sem. To bych mohl. Když to dám... Sem, budu se moc dát? Nebudu moc. Takže když sem dám tohle... Tohle... Tohle. No a vychází to. To je super. Tak takhle to bude. Takhle to bude. A možná bych mohl napojit vězení na nový vedení. To bych mohl. Co? Takhle, takhle. V tom případě to tady... Jsem případ, že to tady stříhnu. A mělo by to jít v pohodě. To je totální rekonstrukce celého vězení. A ještě pod mě. Tak bejt vám asi pospíším, nebo tady bude docela... velká mela. No, hlavně, že jsem dal... kondenzátor. Co kdyby si sem dal ten, to trafo, ha? Tma. Další dva dělníci to spraví. Možná. Co kdyby si sem dal to nejdůležitější? Nevadilo by to. Kabel už tam je? Jo, jo.
Ne, to už tady je. Ale neudrží to. Už jo? Pořád ne? Tak, že by... Yes! Zapnout. Tohle svítí. Co máte problém s vodou? Jo, aha! K vodě nejde, k pumpě nejde energie, co je blbý. Vy tady ještě musíte udělat kabely, no. Ale už to máme v podstatě hotový. Jídelnu jsem se rozšířil úspěšně. Až na tenhle hnusný plot. Zase někdo chce na samotku, když se mu chce, bude to mít. Tak, můžu mít prádelnu, výborně. Označím si prádelnu. Co do ní potřebuju? Pračky, nečekaně. Já vím, tohle bude ztraceně drahý. Ale je to investice do budoucna. Tak. A pravidelní koše, ty nám stejně rozházejí po celém vězení. Ano, já opravdu nešetřím, už jsem 20 litrů mínusu. Takže zas budu muset čekat, až mi prodají stromy. Až mi přijedou nový vězni. Pro který tady udělám ubytování. Několika hvězdičkový. Udělím mi cenu pračka roku. O, zaseklo. Proč se to seklo? Nevím. Uděláme stěny, na peníze nehledíme, těch máme vždycky dost, co? No, ani ne. Takže zase budu muset trpět, toho jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, než mi zase přibydou. Naštěstí mám udělaný lesík, kde mi furt peníze doslova rostou, což je opravdu dobrý. A vězňů není nikdy dost, takže až tady budou mít kde spát, můžu si zavolat další. Sakra. Takže asi tak. Ještě sem natáhnu vodu. Což bude taky strašně levný, že jo? No, už mi 5 kilo zase. Tak. Skoro minus 30 tisíc. Co s tím uděláme? No. Jako... Pár věcí mě napadá. Blok A. Aspoň pro 15 vězňů. Hotový. A je to. Takhle se to dělá. Tady hlídejte. Hlídej, hlídej. Tak. Tady je furt tma? Vy jste tady furt ještě neudělali ty kabely. Jo, ty už neseš kabel. Jeden. A já potřebuji tři. Tady už to začíná. Vidíte? Jak je to tady vyrovnaný? Toho je, co? Sem budu potřebovat energie. No. To by neměla být problém, až tady budou všechny pračky. Ale potřebuji i vodu, co? Jo. Potřebuji i vodu. Takže tak. Sprch mám dost. Akorát tady je furt má. Tak už to... Co ty tady odpočí? On tady normálně chrní! To si děláš srandu. Mazej do práce, ty jo. Dlouho jsme neprohledali vězení, teďka už jsou stejně naštvaný, tak ty prohledáme. Alkohol. Přinesli si do věznice alkohol. O, spoura. Což znamená jenom jednu věc. Všichni na ně. Všichni na ně, halo.
Nebo aspoň poblíž. Kdokoliv, kdo vyjde, tak zlikvidovat okamžitě. Oni mi tady normálně udělali spouru. Budu potřebovat víc bachařů. Tak. Samotky, no 61 do samotky. Takže 61 vězňů bude na samotce, 64, no jo. Takže za půlka vězení. Ale tohle není dobrý, já mám tady hodně zraněných. Ačkoliv to nerad dělám, koupím další dva doktory. Kde jsou ty zbývající? Doufám, že tady ty neleč, leč u mě, aleč hlavně mý bachaře, na vězně se vykašli. Tak, mám jich 85, chci, aby jich 85 zůstalo. Tady mraky lidí bez vědomí, no. No tak když furt děláte problémy... Já jsem vám nic neudělal, já jsem vám jenom všechno prohlédl a všechno prošasoval. No dobře, možná na tom podíl mám, ale... Co to? Jo. Tuhle fotku už mám taky hodněkrát. Dobrý. Vypadá to, že mám strážní kredy. Jo? No tak tyhle vězně potom můžete ošetřit, až bude čas. Nespěcháme na to. Stejně jsou to parchanti. Tak, jelikož máme peníze, tak já si tady udělám trubky. Tak. Výborně. Jo, už asi vím, proč tady je problém. Já jsem zapomněl zbourat zeď. Žádný bourání nebude, dokud to tady nezastavíte. Nebudu tady řešit to, že tady někdo zdrhnul. Takže jo, obejděte si celý vězení, postavte tady plot a pak to zbourejte. A jedu. Já chci do konce dílu mít aspoň prádelnu. Vyděláváme 16 tisíc, to je velmi dobrý. To je moc dobrý. Ještě aby to zůstalo takhle. Jak vypadá náš. Jo, dobrý. Je to dobrý. Všechno je tak, jak má být. A to jsem rád. Tak co si vyzkoumáme dál? Úklid. Jelikož už máme práci vězňů, tak můžeme dát práci vězňům tu, že budu uklízet. Což je super. Hlavní je to, že nebudu muset najímat tolik uklízečů. A na druhou stranu ještě zabavím ty parchanty, co furt mají nějaký své choutky, se dostává z vězení. A to se nedělá. Takže jo. Já bych byl moc rád, kdybyste tady už dělali ten plot, abych vám mohl udělat lepší přístupovou cestu. Ale vy ne, vy začnete pračkama, vidíte. No, vlastně na to asi málo. Kolik mám těch dělníků? Tak dáme aspoň ještě jednoho. Zahraníka dáme ještě jednoho, protože ten se nám stará o
stromy. A tady na stromech opravdu peníze rostou. Tak jo. 109 vězňů ve frontě na samotku, jako really. Že bych si povolal ozbrojence. To ještě není nutný. Není to nutný. Vy jste tady furt. Kdy, já nevím, proč vás nedají do téhle cely. Tady jsou tyhle ty parchanti, proč? Já nevím. Já je prostě zruším. Vy je vyndejte z té společné cely. No. Zase šlo Harlem šejkovat, jak jinak. Tak a teď sem dejte ty normální vězně, který tam fakt patří. Tenhle blok už mám hotový. Takže sem dám postele. A záchody. Už si musím pořídit to klonování. Abych mohl klonovat tyhle ty místnostky. Ty cely, protože tohle naklikávat je hrozný. Tak. Já to nechci vyhodit, jak si tady odemknout, aby se měli lepší přístup. Tak vy už jste to zadělali, výborně. Rozebrat zdi. A zásek. Ježiš, na mě chubily prachy. Uložíme to pro jistotu. Uložit. Tak. Je, a už jdeme do mínusu, protože kupil sazeničky, no jo. No tak. Jsou to jenom sazenice, co na tom stojí tolik? Tady už to zbourali, tak proč vy tu furt stojíte? Jo, vy tu nestojíte, aha. Já jsem myslel, že tam stojí s pračkou, oni ne, oni si řekli, že jdou domů. Takže jaký je rozmístění naší ostrohy, jo? Všichni jsou tady, kde nic nehrozí a tady, kde nic nehrozí. Super. Takže přidáme tohle. Takhle. By to bylo ideální. Tam je hodně jídla. Taky mám hodně vězňů. No vy tady odpočíváte, tak to jo. Takže jo, já už to asi za chvilku ukončit. Teď jsem nechal prohledat celý vězení a že toho našli docela dost po té rvačce. Jo. Máme zase dluh, ale ten do příště zase vyrovnám. No a já tady mám nový cely, takže já už jenom označím jako cely. Tak. A máme další úložní prostor pro ty bastardy. Tak. Tohle je váš nový domov, hezky si to užijte, tady strávíte příštích. CCA 24 let, takže ty už máš 17 odkroucen, no, tak stejně si tě tu ještě nechám. No, prádelna už vypadá líp, i když ještě furt není hotová, furt není voda. Protože tady nějaký chytrák vynechal trubku. Tak. Ano, vy tady šilte klidně, mně je to jedno. Máme větší jídelnu, máme další. Mám pocit, že byste mě nepochopili. Žádný takovýhle věci se tolerovat nebudou. Halo. To se nedělá.
Jděte do hajzlu, proč mi to tady ničíte? Tak, větší ostrov vám dám. No, no, on vás ten smích přejde. No, to je asi všechno. Jako prádelna bude fungovat hned, jak sem dá někdo trubku. Což asi nikdo nehodlá udělat. Ale no tak. Udělejte to. Já to tady ještě trošku zkrášlím, když už nemáme ty peníze. To se vždycky utrácí nejlíp, když nejsou. Tak. A tady bych vám to mohl udělat hezký. Takhle. Jo. Tady ono. A tady bych vám mohl udělat štěrkou nebo cestu. Já vám tady udělám takovou cestu. Tak. Aby to vypadalo prostě líp. A trubka hotová, což znamená, že máme prádelnu. Akorát máme jenom dva uklízeče. Tak. To už je lepší. Takže co vy tady? Jo. Protože čistý košile jsou prostě potřeba. No a já se s vámi rozloučím. Děkuji, že jste shlídli toto video. Budu se těšit u dalšího. A železo s vámi lidi. Čau.